Utkání vstoupili jsme hodně nervózně, podle mě, tak do 20 minut si myslím, že Hradec byl silnější na míči. O té 20. minuty si myslím, že se trošku převzali iniciativu a vyusilo to gólem a do poločasu si myslím, že jsme to měli pod kontrolou a hráli jsme dobře. Druhý poločas, po tým gólem jsme trošku z toho vypadli, bych řekl. Tam jsme se hledali a jim o to půlky toho druhého poločasu zase jsme se trošku nadechovali a dostali jsme se tam do nějakých šancí a samozřejmě potom jsme dostali góla od Pílka vlastně nacentroval a Štěpán Haras jim to zavřel na druhé tyči, kde jsme si myslím, že jsme si to mohli pohlídat. Nicméně podle mě jako utkání rozhodlo neproměná šance Miši Hlavatýho. Já si myslím, že tam, kdyby jsme šli do 2-0, tak ten zápas jsme zvládli, ale je toho gole, gol jsme bohužel nedali a nakonec je z toho podle mě asi spravedlivá remíza a každý bod se počítá. Samozřejmě dali jsme doma, jsme -2, ale je to ligový bod, takže to musíme takhle brát a prostě musíme vyhrát venku někde. Vypadávali jsme z té hry, ale my jsme věděli, že budou zase hrát osobně, že Kodeš vlastně i Dancák budou vlastně hrát na kluky, na Mišu i na Dáňu osobně, ale tak zase je to o tom, že to prostě tu hru musíte rychle otáčet a být trpělivý. A jako šance jsme si vytvořili, ale z obou stran to bylo, jednou se to přelívalo pro nás, jednou pro Hradec, takže staticky samozřejmě nebyl to jednoduchý zápas, mají vysoký hráče, silný. Ale jo, tak šanci jsme si vytvořili, říkám, Miša a i myslím, že Krobík tam se dobře dostal před Čího, kde to jako umí trefit. Ale musím si říct, že druhý poločas měli svoje šance, samozřejmě Hradec. Tak mezery tam byly určitě, protože kdyby byl dobrý výkon, tak ten výsledek je jiný. Nicméně, samozřejmě reprepauza, my jsme vyhráli v Teplicích, přišla reprepauza, pak jsme měli samozřejmě těžký soupeře a naopak si myslím, že nám to uškodilo, ta reprepauza. Jsme si mysleli, že si odpočineme, ale věděli jsme, že máme doma Slávy, jeden do Plzně. Tam jsme to samozřejmě těžký utkání, kde kdyby se třeba uhrál bod, tak jsme byli za to šťastní, ale respektujeme si soupeře a samozřejmě výbuch ve středu ve Velvarech prostě nám tomu vůbec nepomohl, tam jsme podali velmi špatný výkon a až ostudnej samozřejmě, když vypadneš po druhé za sebou třetí ligovým týmem. Nicméně jsme ten zápas dneska chtěli vyhrát, kluci udělali všechno, co mohli, pracovali. Takže jako samozřejmě chyby tam byly, ale co se týče nasazení bylo velmi dobrý a škoda, no. Já už jsem byl takový jako z toho překvapený, že vlastně když už jsem seděl na lavice, kluci se rozsvíčovali, tak vlastně bylo to jak v kostele. Jako z obou stran, to jsem byl překvapený, že to je derby a prostě málo toho učelo. A potom samozřejmě je to tak, jak to je, samozřejmě já se to úplně jako nechci rozebírat, protože úplně ty informace přesný nemám. Nicméně, když po zápase vlastně hráči jdou hrát se pod kotel a my to úplně nemáme, tak samozřejmě je to škoda. No, velmi dobře, samozřejmě dneska udělal penaltu, ale říkám tu geniální věc, jak si to naváděl, prostě už mohl myslet vlastně hráči Hradce, že vystřelí, on to zlomil na míšu, kde byl úplně sám, tak to bylo skvělý, samozřejmě. Z toho, kdyby byla branka, tak je to zase vlastně jeho gól, dá se říct, a prostě přináší nám to, co jsme čekali, a že na posledních 30 metrech prostě je to jako úžasný hráč a prokazuje to každý zápas a dneska penalta, dva góly v Plzni, další vytvořený šance, takže my věříme, že bude ještě lepší a lepší a škoda, že zatím nemá žádný bod Míša Hlavatý, protože od toho očekáváme a bohužel má zatím v 10. kole 0+0, tak věříme, že to co nejdřív prolomí. A to samý Pája samozřejmě. 100% samozřejmě Pardubáci, potřebuješ Pardubáky, co nejvíc samozřejmě, proč je víc, o čem to derby východočeský je. Nicméně my jsme věděli, že měsíc zpátky Sichryš není v pohodě, protože měl problémy s kolenem. A věděli jsme, že prostě na 15 minut pro něho to nedává smysl. A necítil se úplně dobře, nevypadal dobře, nebylo to dobrý. Tak jsme udělali takový program, že jsme ho poslali na dva zápasy celý za B tým, aby prostě měl herní praxi. A postavili jsme ho vlastně ve středu vlastně v poháru, kde první poločas, to nebylo úplně ono, ale myslím si, že druhý poločas to byl myslím jeden opravdu z mála, kde prostě dal gól, snesl měřítko, strašně dobře pracoval a odehrál 120 minut po těch dvou zápasech a dneska si myslím, že prostě ta transition, tedy návratý po ztrátě, byli fantastický a prostě pracoval jako neskutečně. Samozřejmě škoda, že z toho nevytěžil víc, co se týče té ofenzivy, protože
on se trošku sklidní, tak bude jako určitě velmi, velmi dobrý hráč, protože jeho pohyb je úžasný a góly dát umí, už za nás dal v poháru, myslím 4 v lize, on prostě nešetří golkem, chodí do toho vápna, říkám, až prostě se ještě víc obehraje, tak to bude hrozně zajímavý, podle mě hráč a i si myslím pro jiný kluby. No, tak jako já si myslím, že se mu nedaří, to asi ne, úplně mu nevyšel zápas v Plzni. To jako asi jako hodně hráčům, nejenom jemu. Předtím podle mě to byl jako podával vynikající výkony, bohužel jako z toho neměl body. Ale dneska zase jako odpracovaný tvrdě. Samozřejmě Krištof Daněk už to není jenom na Míšovi, ale prostě se to trošku rozprostilo a že ten Míša si někdy může ulevit, že to úplně nestojí na něm, ale i tady Krištof a další hráči. Podle mě dneska odehrál velmi dobrý zápas, Denis Darmo vzal jeden z nejlepších dnes teďka, jako co se týče podzimu a protože taky ty výkony nebyly úplně, jak jsme si představovali, ale jo, i stopeři dobře zvládli, kluci odpracovali, jako byly tam pozitivní výkony, prostě je to bod, Míša se zvedne jednoznačně.